Čau, já jsem Jirka, vítám vás u dnešního videa a jak si můžete všimnout podle toho, co mám na hlavě, tak dneska si zahrajeme VR hru a bude to hra od českých vývojářů Beat Saber. Na tuhle hru jsem se fakt těšil, takže doufám, že se vám bude líbit, doufám, že tady bude hodně lajků, pokud jo, tak můžu zkusit nějaký challenge nebo nějaký party mod, který tady je taky. A tahle hra, abych hnedka na začátek upřesnil, tak je něco jako Guitar Hero, ale ve virtuální realitě. Dělali to čeští vývojáři a hudbu do tohohle jim dělal Jarda Beck, který dělal hudbu i pro mě, takže se vám bude možná zdát, že ta hudba je dost podobná, protože od stejného člověka. Je to můj kamarád, já jsem hrozně rád, že dělá takovýhle super progresivní věci. Znám se i s těma vývojářema a řekl jsem si, že je trošku podpořím, právě protože to je česká hra a že český her, zvlášť takhle VR, tady moc nevzniká a že zkusím z toho natočit let's play, tak doufám, že se vám to bude líbit. A jdeme do toho. Já si nasadím headset. Je to hrozně divný pocit, protože jsem dlouho takhle ve VR nic netočil. Každopádně, tady mám taky ukazovátko, jak vidíte, solo a party mod. Tady si dáme solo a dáme si standard. Na téhle hudbě to i myslím prezentovali, takže si dáme easy. A jdeme na to. Já už jsem si to trošku zkoušel, jinak vidíte, mám tady dva meče a účelem je rozsekávat ty, tady něco mám vedle sebe, rozsekávat ty kostky do rytmu a podle těch šipek, který nám tam lítají. Multiple 8, mám násobič 8, tady mám strach trošku do toho leva, pojď, a ta hudba, to je super. Ještě chci mít ty barvy, ne? Wow! Yes! Tomhle musím uhnout. Já se úplně zažeru do té hudby vždycky, ale to nemůžu mluvit. Ale to mega chytlavý. Jako Guitar Hero. Uvidíme, jestli dneska dáme nějaký... Si dneska půjdeme na nějaký rekordy. Zatím to moc nevypadá. Ježiš, tady je nějaká židla, to musím pak udělat. Tak když vám to VR napíše, odstraňte si všechny věci z vašeho okulary. Jasně, mám. Ale ten směr, jak musíme hlídat. Pojď. Když jsem se bavil s Jardou, tak mi říkal, že na tohle není žádný copyright, na tuhle hudbu, protože nechtěli, aby youtubeři a let's playeři, co budou točit, streameři, špatně, chyba, nebudu mluvit, tak aby měli nějaký problémy, takže doufám, že na tomu nebude žádný copyright. Já jsem tuhle hru viděl poprvé před dvouma rokama, možná před rokem, teď nevím, na jedné akci a od té doby na tom pracuju. Myslím, že to fakt vylepšili. Hlavně ta hudba tomu hrozně dodává. Tenhle hudbě se říká Epic Music. A já mám tenhle styl hrozně rád. Wow! Tady můžeme vidět skóre. Ještě nám to vybere. 100 000. 155 dobrých říznutí. Ze 156, sakra, to není moc. Ale na easy. A máme... High score jsme udělali. Takže super. Tak to bylo easy, tohle jsem hrál, tohle jsem si zkoušel, já tady víte. 112 na C, max combo 84, tak pojďme to překonat. Pojďme si dát hard. Jo, vidíte, že to lítá o hodně rychleji. Můžeme na schál pak zkusit expert třeba. A jinak dole, triky, dole vidíte ty čísla. 103. Čím vyšší číslo, tohle nevím, co mám dělat tady. Tak jsem si co mám dělat. Tak čím vyšší číslo, tím plynulej jste to jako přeřízli. Nebo tím přesnější byl ten řez, takhle nějak mi to aspoň ti výváři vysvětlovali. Jdeme. Wow. Ze šikma, ok. Tohle nářez. Jo, tohle mě baví. Jako na party tohle, to je super. Nevím, co mám tady dělat. Musím se podívat, co mám dělat.
Myslím si, že to musím bodnout, nebo něco. Jsem stát jak ninja. Jak ninja, pravej ninja. Jak to je do toho beatu, ne? To pravou dávám lepší skore. Špatně zase. Zase špatně, já nevím, co tam udělá s tou tečkou. Pojď. Dobře. Teď, skrčíme se. Wow, tohle bylo trošku nebezpečný. Ne, špatně, špatným mečem. Oh, 140 tisíc, wow, rekord, yes, yes. Počkej, ale dáme si tutoriál, jo. A mě zajímá, co jsou ty tečky? Tohle chápu, jak to ještě lítá. Perfect. Ten ekolizer. Wow. Great. Good. Excellent. Cut harder. Great. Jo, to mám přeříznout skrz tečku, jakkoliv. Excellent. Do not cut or touch these balls with your sabers. Jasně, chápu. Tohle nemám už přezdávat. Oh, sorry. Don't touch the bomb. Congratulations. You are ready now. Yes. Dobře, takže to musím přeříznout. OK, OK, OK. To nám mění všechnu situaci a jdeme na to. Tohle se vložíme jmenuje Beat Saber. OK, tak musím dát Beat Saber na hard. Už víme, co mám dělat s těma tečkama, že mám přeříznout. To si děláte srandu, ne? Tak to jste co vymysleli tam? Tak jsem měl takhle těma dvouma rukama. To je nějaký těžký. No ale to hard. Wow. Wow. Jeden. Ty kráso. Oh shit. Dělají problémy tady ty do boku. Ty zpátky jsou vracečky. Tyhle. To je tam modrá té. Ta tečka je taky nepříjemná. No. 43. Pojďme. Pojď. To je dobrý tělocvik tohle. Pojď. Yes. Ještě nějaká? O, židle zase. Yes! 99 tisíc. 201, jedna chybu jsem tam udělal, no. OK, dáme si nějakou, pojďme si nějakou na expert. Expert obtížnost, nejtěžší obtížnost tady je. Oh. Sakra. Mm.
dobrý. Tak si to jsem to. Jo, to jo. Tak si jsem to. Tisíc. Cčko. V pohodě. V pohodě. Hele, pojďme si dát tady tuhle. Na expert. Tu jsme jednou jeli. Pojďme si dát na expert, ať vidíme ten rozdíl. Pojď. Teď už jsem v tom docela profík, ne? Easy. Pojď. Oh. To se to rozjede. Wow. Wow. Ty kráso. Ty kráso. Špatně obrátil jsem to, ale asi jsem to počítal v pohodě. Tohle je těžký. Sakra! Proč jsem si pro to barvil? Tohle je těžký teda. Oh, to je těžký, že zásnu. Tisíc, pojď. Pojď. Jirko. To jsem trefil, hej. Soustředí teďka. Musíme jít. Špatně. Pojď. Ne! Ne! 143, to už byl konec. To už byl konec, pojďme znova. Pojďme znova, to musím dát tohle. Pojď. To bylo dobrý. Sakra. Sakra. Přesávat. Pojď to máme stejně. Musím si to dobrát. Musím to dobrát. Musím to dát.
ale už hodně rychle. To vůbec dá, to bude problém. Na to, že nějaký rekord. Ne, tady je to čas. Ne, musím to dát. Dobrý. Tak jsem minul zase. Já vždycky minul tu kost, tam je vlev. Tam je vpravo. 78. Lidi, jsme na tom líp než předtím. Pojď, tohle je můj vítězný run. To jsem neminul. To musí třeba dobrý probubení, ne? Držet rytmus. Do prdele. Lidi, já už to nedávám. Jsem úplně spocenej. Ale když tady bude 20 000 lajků, tak to dám. Budu to hrát tak dlouho, dokud nedám toho experta. Jardo, tohle je mega těžký. Každopádně, doufám, že se vám tenhle let's play líbil. Můžete dát odběr, like a já se vám budu příště. Mějte se hezky. Čau.